Tak proč přestup do Litvínova? Proč? Tak zase nějaký nový impuls, posun v kariéře. Teď jsem vlastně byl 2 roky na Spartě. Už jsem cítil, že potřebuji nějakou změnu. A rozhodl jsem se pro Litvínov, to mám i blízko domova, budu dojíždět. A myslím si, že tady budu mít trošku jinou roli. Víc se už ode mě bude očekávat a určitě jako doufám, že tahle role mi bude vyhovovat, že dostanu i větší prostor a doufám, že se nám bude dařit. Role, to znamená, co jsme se tady bavili, jeden z prvních dvou centrů. To by si představoval, Karel Mejnek mluvil o tom, že vlastně podle něj nejlepší sezónu ve Varech, když si teď si strávil na centru a že tam by měla být takové nejsilnější. Jo, tak určitě, tak teď ještě to úplně jako extra neřešíme, ještě si k tomu určitě sedneme, až půjdeme na led, uvidíme, jaký budou situace, ale nechci říkat první dva centry, uvidíme, co si vybojuju, jak se bude dařit, co si zasloužím, ale doufám, že by tahle pozice měla být. No. Každopádně asi jsi hladový právě po tom, že být tím lídrem týmu, tady by si tu roli měl mít nebo chtěj, aby si ji plnil? Jo, tak vlastně ve Varech jsem tu roli dostal, líbilo se mi ta pozice, takže uvidíme, jestli trenéři na tom takhle budou stavět po těch zkušenostech a určitě se mi tahle pozice jako bude líbit. A v čem právě, Dave, ti ty Vary sedly, protože já si pamatuju, že opravdu tam si hrál tenkrát vynikajícím způsobem a byl tě plný led de facto, takže... Jo, tak určitě to sedlo tím, že byla i taková ta volnost toho, že vlastně jsme vlastně nevěděli vůbec, co bude, jestli se budeme vracet nebo ne. A byl takový bez stresu, prostě uvolněný a dostal jsem velký prostor, což mi vyhovuje prostě a podařilo se. No. Seš kreativní hráč, to znamená, že potřebuješ tu důvěru od trenéra, aby si vlastně mohl hrát tu svoji hru? Jo, určitě, tak ta důvěra je určitě nejdůležitější na tom všem. A co jsme se teď třeba bavili trošku s trenérama, tak sympatický jsou, takže určitě si myslím, že to klapat bude. To říkali, my tě necháme. Přesně. No a vlastně byl tady před chvílí Petr Koblasa, který říkal, že vám to šlo na přesilovce, že jste spolu hráli tu sezónu a že tam nějaká chemie byla, samozřejmě, že to byl krátký časový úsek, ale lecos to naznačilo. Jo, určitě, tak Koblich je střelec, já jsem ten typ, co většinou hledám ty střelce, takže ve Varech nám to klapalo, tak doufám, že na to navážeme. Jaký bylo působení na Spartě? Tak bylo to tak trošku na horský dráze, samozřejmě jsem sám od sebe očekával víc, bohužel tam byly dvě velké zranění, co mi přišly do cesty, takže vlastně jsem byl de facto, když to byl dvakrát skoro půl roku zraněný, takže to je prostě pro každého hráče určitě nepříjemný, ale beru to zase pozitivně, byly tam nějaké zkušenosti. Škoda, že se nám nepodařilo ten větší úspěch, protože si myslím, že tým na to byl, ale už je to za mnou a teď mám nějakou novou etapu před sebou. A proč to nevyšlo letos třeba? Tak těžko říct, no. Třinec asi víc zkušenostma nás porazil a jako, jak to všichni vidíme, tak zatím na něj nikdo ještě recept nenašel. A ta tvoje role tam byla teda jiná, křídlo třeba? Tak začínal jsem tam centra. Pak vlastně i po konzultaci s trenérem jsme se posunuli na křídlo, tam jsem to měl trošičku volnější, že tam nebyla úplně na mě takovej tlak. A nevím, no, prostě to dopadlo, jak to dopadlo. A jakou tu roli máš radši, center nebo křídlo právě? Tak já radši spíš preferu centra, ale tak dokážu hrát i to křídlo, vždycky podle toho, jak se ta sezona vyvíjí, jako i celkově, jak trenéři třeba, nebo když je chemie s hráčem, tak někdy třeba ustoupím z toho centra, když někdo chce hrát centra víc, takže v tomhle tom jsem takový bez problémů, takže hlavně důležitý, aby byla ta chemie v té lajně a v tom týmu. A jaký byl tlak ve Spartě, jak se to tam projevuje, protože to je přece jenom už pojem? Tak tlak ve Spartě, úplně si myslím, že to, co se říká, to tak není. Myslím si, že spíš občas ty hráči to sami v sobě drží, jenom, ale nějak extra si myslím, že tam tlak nebyl. Litvínov, jaká je pro tebe adresa, jaký je to klub? Srdeční, dejme tomu, protože jsi z tohohle regionu, když trošku dál. Jo, tak já jsem věděl, že když nezůstanu na Spartě, takže bych chtěl blízko k domovu, protože jsem to bral intuicí takovou, že se mi ji dařilo prostě, když jsem byl doma. A určitě mám k tomu blízko. Byl to pro mě v mládeži velký rival.
a je dobře, že znám tady hodně kluků, protože je hodně tady odtud z okolí, takže si myslím, že i to bude dobrý, že doufám, že bude parádní šatna prostě, že to bude klapat. S nějakýma klukama vlastně se znám, že všichni tady, myslím, že to bude bez problémů a těším se, no, už aby to začalo zase. A Dave, umíš si představit, že tady zůstaneš díl, třeba že tady vyrosteš hráče, neříkám Viktor Hýbl, který tady strávil de facto celou kariéru až na pár sezon, anebo spíš jako nějaký odrazový můstek za nějakým větším angažmá, nebo jak to máš nastavit? Tak těžko říct, hlavně to mám nastavený, já jsem podepsal tady na 3 roky, že jo, takže určitě to mám nastavený tak, že tady chci pobít díl, nechci zase se pendlovat, zbalit, ale nikdy nevíte, co vám po sezóně prostě skočí do rány nebo to, ale i ten důvod, prostě, proč jsem podepsal deal, je to, že bych tady prostě chtěl pokračovat další dobu. A je třeba jednou z těch motivací to, že ten Litvinov konečně vytáhnout nahoru, protože od toho titulu 2.15 tady fanoušci marně čekají na nějaký dobrý výsledky a vlastně je to každoroční boj o záchranu. Jo, tak souhlasím, tak každý chce hrát vysoko, já věřím, že když bude dobrá parta, myslím si, že to je někdy víc než dobrý hráči v týmu, takže si myslím, že budeme moct hrát vysoko. Uvidíme, no. Musíme mít dobrý nástup do sezony, ale ještě je to daleko. A já jsem tady probíral téma malá obrana Litvínova, že tady Litvínov má nejnižší obranu a asi bude mít nejnižší obranu v lize. Ty jako útočník, jestli k tomu můžeš dát svůj pohled, jestli je fakt rozdíl hrát proti klukovi, který měří 1,90 a víc, anebo 185, protože tady back žádný nemá víc jak 185. Jestli je to fakt jako důležitý, anebo to nehraje zase takovou roli? Tak úplně nějak extra to jako tohle nevnímám. Nevím, no. Já nevím, no, jako těžko tohle říkat něco. Když jsou silní a nebojí se třeba poprát, tak si myslím, že je to úplně jedno. A jestli třeba těžší, jako já nevím, je k té bráně se dostat, že oni jsou velký, že jo, došáhnou všude možně. Tak má to výhody i nevýhody, když je velký obránce, tak zase se líp v rohu třeba kolem něj obtočí, protože brusnařky třeba na tom nejsou až tak dobře nebo obratně. Samozřejmě ty menší jsou v tomhle tom lepší, ale zase, jak říkáte, ten předbrankový prostor prostě před tu bránu do toho brankoviště je těžší, protože jsou větší, silnější, no, ale když je chytrý hráč, tak se tam vždycky dostane. Už jsme to zmínili teda, co ten Ondra, co brácha? Spekuluje se, že by mohl tady se hrát taky. Tak. A případně, jak by ti to lákalo, kdyby? Tak. I to je trošku důvod, i proč jsem šel sem. Vlastně, že by třeba mohl bráchat, když by náhodou prostě se sešly všechny okolnosti, zdravíčko hlavně. Zatím to je velká spekulace, úplně k tomu se nemám ani co říct. Moc bych si to přál, aby vůbec hrál a hlavně, kdyby ještě jsme hráli spolu, by to bylo pecka, ale ještě to je na dlouho. A jste spolu hráli už někde, nebo ne? Hráli jsme spolu v Chomutově. Jo, chvíli jste se tam spolu teda, jo. A teďka projde sem taky? Jo, teďka by měl jít k dorostu. Takže doma už to malujete černožlutě. Tak, karenský barvy jsou stejný, takže nemusíme nic přemalovávat. Tak super. Jak se projevovala ta rivalita v mládeži, Chomutov-Litvínov? Tak já jsem mládež úplně tu nejmenší, tak to jsem vlastně hrál do 9. třídy v Kadani, tak si myslím, že my jsme měli dobrou mládež, takže jsme vždycky hráli o první příčku vždycky s Litvínovem, tak to byla vždycky velká rivalita, hlavně rodiče mezi sebou. Ambiciozní některý, ale rád na to vzpomínám a vlastně jsme hráli s nima vlastně v finále, myslím, že v juniorech, co si pamatuju, když jsme vyhráli titul s Litvínou, jsme hráli taky, tak to byl taky velký boj, ale to už je za náma, jsou takový dětský myšlenky, co bylo a teď už se fakt těším na to, co bude a věřím, že to bude všechno fajn a že půjdeme za úspěchem, no, všichni tady. A vlastně vy jste tady Chomutov to trošku infiltroval, protože tady v realizačním týmu je Švehla jako fyzioterapeut. Jo, tak jak říkám, no, já vlastně s Péťou Švehlou, kondičním trenérem, spolupracujeme, brácha vlastně taky už dlouhý roky, takže parádní kondiční kouč Pája Vildume, zase ten je z Kadaně, takže to je vlastně náš fyzioterapeut, takže máme ke všem blízko, Laukyče taky známe hodně, takže si myslím, že tohle to je vlastně takový, že všichni známe všechny. No. Takže máte být hodně místní, vlastně i ty posily, co zatím přišly. Je to důležité, aby ten tým pak třeba žil spolu víc, že se všichni nerozutečou někam, že jo, nepůjdu si po svých, že občas, i kdybyste měli jít na to pivo nebo něco prostě udělat,
Jo, jo, určitě, tak já si myslím, že chemie v šatně je hrozně důležitá, i když se někdy říká třeba, že chemie je, tak si myslím, že občas třeba to tak není, ale myslím si, že tohle to bude zase o něco lepší, že tady jsou ty kluci z regionu a myslím si, že zatímco jsem se takhle bavil, takže to budou parádní kluci a musíme si vytvořit prostě dobrou atmosféru v šatně a pak se o to odpíchnout.